Dobrý večer vám přeji při tomto vysílání tohoto webináře, kde bych já vás slovem a obrazem provedl prezentací, která vám dá a ukáže ten nový dopravní systém, který se teď objevuje mezi námi. A je tady i ta určitá možnost v podstatě pro nás, pro lidstvo z celé planety, se určitým způsobem s touto dopravou nějak ztotožnit a podpořit ji. A na tom začátku já bych vám tady pustil asi na 3 minuty prezentační video, které vypovídá opravdu, o čem tato doprava je a přiblíží vám teď v tuto chvíli tuto část vlastně prezentace a jakým směrem se bude ukazovat, kam ty informace budou plynout. Takže na 3 minuty pouštím teď. И удвоится число автомобилей. Два раза больше пробок. Два раза больше выбросов в атмосферу. Два раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве Skyway используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway Sharjah. Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Tak, věřím, že tato prezentace vám přiblížila teď v tuto chvíli tu blízkost toho, o čem se teď v tuto chvíli budeme bavit. Já bych chtěl samozřejmě se upoutat tu vaši pozornost na to, aby to bylo tak pro vás srozumitelné, tak aby to jste všichni dokázali uchopit, co vlastně teď v tuto chvíli před váma je a co před váma stojí.
pro někteří z vás, kteří i toto video budete tedy sledovat ze záznamu, no tak ta budoucnost bude startovat v tu chvíli, kdy se na toto video z webináře budete dívat. Zároveň mě dovolte teď, abych se tedy představil, mé jméno je Ruda Weigl. Moje zkušenosti, které jsem vlastně v tomto projektu nějak zhodnotil, tak ty mě právě dali to obrovské, tu obrovskou, řeknu, jistotu v tom, jak vlastně tento projekt i vznikal od samého počátku a vlastně i v té době, kdy já jsem se zde připojoval vlastně v květnu 2016, kde vlastně neexistovalo ještě vůbec nic, tak vlastně ty mé zkušenosti právě z toho automobilového průmyslu jsem přenesl jenom sem. No a tady i tento čerstvý datum, kde vidíte, tak jsem v tom obchodnickým pojetí vlastně vystoupal o ten žebříček víc, výše. No a zároveň už delší dobu jsem vlastně zde v České republice tím zástupcem pro společnost Skyward Community. A co je vlastně Skyward Community, tak je společnost, která sdružuje, řeknu, velké množství klientů, které podporují startupovou fázi tohoto dopravního systému a podporuje ji vlastně malými i velkými investicemi. A tato technologie vlastně má tu možnost se objevit právě na veřejnosti. V úvodu ještě mi dovolte, abych představil pana Igora Luceviče, který je pro Česko a Slovensko tou zákaznickou podporou vlastně už v tom gigantickém našem prostředí nebo v té společnosti a je i pro nás tím přínosem, že každotýdenně přináší videopřehled ze společnosti Skyward Community v tom slovenském jazyce a máme i tu právě i tu možnost každý týden se setkat s novými událostmi právě v technologické společnosti, která tuto technologii vytváří. Tak a teď už nějaká historie. To, že tady vidíte tuto, dá se říct, kartu nebo obrázek, který byl vytvořen v roce 1914 a vlastně zvýrazňuje Moskvu o 200 let později. A byl to určitý futuristický nápad jednoho podnikatele, který zadal tento úkol nějakým mladým studentům, aby vlastně nakreslili nebo zvýraznili Moskvu o 200 let později. V následujícím obrázku uvidíte vlastně tuto technologii nadzemní už v té realitě. A sami vidíte, že i v té době, v 19. roku, že existovala určitá fantazie těchto lidí, kteří stvárnili železniční dopravu vlastně na nějaké druhé úrovni. No a teď jsme v městě Wuppertal, kde vlastně tato vysutá dráha byla postavená v roce 1901. A tato dráha vlastně má dlouholetou životnost, ale velmi často vlastně prochází už těmi opravami. A jenom to, abyste si dokázali představit, že převeze cestující, je tam, řeknu, počet těch cestujících něco kolem 75
1000 pasažérů tuším, za celý den. A je to jenom jednosměrný provoz, prosím vás, jednosměrný provoz. A pohyb této visuté dráhy je něco kolem 30 km za hodinu. Další takový scénář nebo inspirace vlastně do televizního filmu, tak byl rok 2006, kdy v jednom nejmenovaném filmu se objevila tato visutá doprava, která se pohybuje na zvláštních kolejnicích nebo na strunových kolejnicích. A sami vidíte, že se pohybuje mezi výškovými budovami. No a i toto je ta síla té dopravy vlastně v dnešní době. To je ta přítomnost. A je tady něco, co může vlastně překonat tyto dopravní systémy, které tady jsou a vlastně se pohybují už teď v tuto chvíli na nedostatečné vybudované dopravní nebo silniční infrastruktuře. Tady to je třeba obrázek z Brna. A sami vidíte ten dopravní kolaps, který i v těchto našich hlavních městech, dá se říct, je každodenním jevem. No a i námořní doky se zaplňují těmi dopravními kontejnery. A teď je tady otázkou v podstatě to, že z těch informací, které my tady máme a jsou dostupné, tak tyto námořní obchodní doky přepravují více než 80% fyzického objemu světového obchodu s komoditami. To je obrovský číslo. Ale jak by se vám líbilo, kdyby tyto doky zmizely na otevřené moře a mohly být ty obrovské kontejnery a těžké kontejnery překládány na otevřeném moři a dá se říct pro volně připlouvající lodě. Obchodní lodě, které tady sami vidíte, jak tady vzadu vlastně čekají na to, aby mohly připlout pro 10, 20 nebo 100 těchto kontejnerů, které tady jsou. Tak to je i tou další otázkou, která vás bude provázet v těch dalších slajdech. No a co ta dnešní doprava vlastně řeší v dnešní době? Máme přetížené dopravní cesty. Mohli bychom se bavit i o nějakých nedostatečných bezpečnostních systémech, které v dnešní době jsou a existují na těch dopravních systémech. No a co je i tou hlavní teď otázkou, tak to je ta ekologie, znečišťování životního prostředí. Všechny v podstatě dopravní systémy, které v dnešní době využíváme, no tak jsou to na ty fosilní paliva. No a z dalších vlastně zavádějících, mě teď tady svítí to úžasný nádherný sluníčko, tak to jsou ty další zavádějící dopravní systémy, které vlastně mohou mít tu vysokou spotřebu energetické energie. No a to, co i teď vidíte, no tak to je i ta síla té přírody, která může kdykoliv nastat. Ale samozřejmě stále jsou dole ty dopravní systémy, ty spojnice mezi světadíly, městy, dalšími krajinami a ta příroda, která je najednou v té dané chvíli nevyzpytatelná, tak může nám samozřejmě něco v ten daný čas ukázat,
i z té negativní stránky. No a co se samozřejmě i děje kolem nás, no tak sami vidíte, že tady je i ta paní v té roušce. Už jsme v té fázi, kdy ji můžeme odložit. Tak toto jsou vlastně ty tragédie, které se mohou stát třeba při nehodě nějakého nějaké kontejnerové lodi. A samozřejmě ta příroda uvnitř toho oceánu a samozřejmě i ty zvířata, kteří se z toho oceánu živí, tak samozřejmě můžou dojít do této fáze, kdy vlastně ta příroda a tyto zvířata mohou zahynout. I tyto gigantické nádherné lokomotivy měly svůj vývoj, měly tu cestu otevřenou vlastně k tomu světu. To, že tyto lokomotivy 100 let, více než 100 let fungovaly a přepravovaly tisíce a tisíce cestujících a samozřejmě i toho nákladního zboží. No ale v roce 1980 v podstatě skončila jejich éra. I z toho důvodu, že samozřejmě se nahrazovaly ty další dopravní systémy těmi ekologickými, tou ekologickou technologií. No a už přes 40 let tato technologie nebrázdí ty železniční tratě. Ale i to mělo samozřejmě svůj vývoj. I tady někdo existoval, kdo tuto technologii nějakým způsobem podpořil. Protože v tom viděl ten obrovský potenciál a vlastně zrychlení pohybu cestujících a toho zboží mezi kontinenty. No a i tady to může samozřejmě nastat. Vemte si, že je teď tou otázkou zavádění elektrických automobilů. No ale co bude k tomu vést? Bude k tomu vést to, že se bude muset vystavit více jaderných elektráren? Bude to mít nějaký smysl právě pro tu ekologii? No, je to samozřejmě otázka na všechny z vás. I tyto stroje mají svoji historii. Sami vidíte, na jakých betonových pylonech byly ty železnice postaveny a jaké regiony musely protínat, anebo co díky těmto obrovským stavbám vlastně muselo ustoupit, co muselo přírody být odstraněno z důvodu právě staveb těchto železnic. A máme tady zase jenom jeden směr. Někde musí počkat ta druhá lokomotiva, která by vlastně jela tím druhým směrem. Pak tady máme elektrický monorail, který existuje v zahraničí. Není to zde tady u nás postaveno, ale je tady už tento dopravní systém je dvousměrný. Ale sami tady vidíte tu spotřebu toho materiálu, který tady je využit. Další stavbou je šanghajská visutá doprava a i tady, i v podstatě to, co já tady teď v tuto chvíli jako zdůrazňuju, a jsou to ty použití toho materiálu na těchto tratích. A zas je tady jenom ten jednocestný dopravní prostředek. Není tam dostatek místa na to,
aby vlastně tady na stejné trati se potkala stejná doprava v tom protijedoucím směru. A i ta výška tady samozřejmě hraje tu roli. Já s dovolením, no, když bych se takhle posadil dál, tak i to bude, i si myslím, v pořádku. Ale oddaluju se dál od toho mikrofonu, tak jestli i toto je v pořádku. No a pak tady máme město La Paz, který je to Bolívie, který je ve 4000 metrech nad mořem. A teď si vemte, že tady to je nějaká hlavní třída, ta se dvakrát do týdne zaplňuje tržnicí. No a to, aby vyřešili nějakou dopravu nebo přesouvání, přesun těch cestujících, tak zde byla postavena lanovka, která byla postavena soukromým investorem a byla vlastně v několika směrech. Na předchozím obrázku to byla modrá lanovka, která má určitý směr, tady je oranžová. Pak je ještě v určité části, tak je červená a žlutá. Mám takový dojem, myslím si, že tady to je snad i ta žlutá. No ale sami vidíte, v milionovém městě, kde museli vyřešit nějak dopravu nebo přepravu osob mezi právě třeba výškovou nějakým výškovým regionem, no tak to bylo to nejjednodušší řešení, postavit lanovku a v podstatě i to nejrychlejší a nejjednodušší. No a teď už jsme právě v té nové dopravě a my tady máme už to jiné řešení. Máme tady řešení, které splňuje ekologičnost, nízkou spotřebu energie, je velmi bezpečný ten systém a velmi rychlý. A tady i sami vidíte, že na této estakádě, dopravní estakádě, jedou dva dopravní systémy. A zde může být využita vysokorychlostní doprava, která by se pohybovala na vrchní estakádě. Zde může být využit nějaký nákladní přepravní systém a vedle bude postavená vlastně proti jedoucí estakáda, kde se budou moci přepravovat třeba městské dopravní tobuly, moduly. No a to je právě ta nová ten nový dopravní systém, který zásadně mění nový obor mezi současnými dopravními systémy. Tady bych chtěl i poukázat i na ten sloup, který tady je. Sám jsem se zmiňoval na těch předešlých dopravních transportech právě o těch sloupech, které byly velmi, řeknu, často postaveny vedle sebe. A tady vidíte vlastně, že ten sloup je postaven v několika možná desítkách metrech a ta pevná estakáda vlastně je jenom v tom jednolitém stavu. A toto jsou už reálné obrázky. Tady máme dvoumístný modul, který byl prvně představen v roce 2016. Prvně byl veřejnosti představen v Berlíně na velké železniční výstavě pod jménem InnoTrans 2016. Tady to je také reálný modul pro 18 cestujících. Tady máme systémovou budovu, která vlastně slouží i k té stanici, kde vlastně plní ten systém plného automatizovaného systému a zároveň i to nástupiště. A tady na tamtom předešlém obrázku jste vlastně viděli
dá se říct, fotomontáž, ale tohleto už je ta realita. A sami tady vidíte tu podpěru, tu sloupovou podpěru a dlouho, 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 dlouho nic, kde je tato, právě tento systém je, řeknu, speciálně technologicky vyvinut a vyroben na to, že dokáže i ve velkých vlastně vzdálenostech umíst tyto dopravní moduly pro cestující a pro náklad. Pak tady máme další fotomontáž v té představě, že se mohou postavit sloupové podpěry v několika desítkách metrů a budou propojeny tou speciální strunovou kolejovou dopravou tím systémem vlastně v obou směrech. Tady jsou také umístěny dvě kolejnice a kde se pohybují tyto dopravní moduly v obou směrech. A jedna z dalších, řeknu, výhod je, že je tady i ten, i ta maximální rychlost, kdy se pohybovala do 150 km za hodinu. A teď si vemte, že tady ten dopravní systém se může pouze podle dopravních pravidel pohybovat, řeknu, v tom městě jenom 50-kilometrovou rychlostí. Tak to značí, že ta kapacita těch cestujících může být zvětšena, může být tou frekvencí zvýšena. No a i to použití toho celého systému, té výstavby, tak sami vidíte tady, kolik je použito toho materiálu a kolik je použito na tomto novodobém dopravním systému. Toto jsou obrázky opět z reálného ekotechnoparku. Tady máme dopravní modul, který je pro 8 cestujících. No a sami vidíte, na jakém materiálu se vlastně pohybuje. Teď si vemte, že ten materiál je tak zhruba široký, asi tak, jako kdybych ještě přidal tady dva nebo tři mobilní telefony, tak je to zhruba asi takováto tloušťka toho kolejnicového systému. No a uvnitř je vlastně ta speciálně napnutá předpjatá struna, která dovoluje vlastně tomuto dopravnímu systému unést větší množství váhy na těchto kolejnicových systémech. Toto je také modul, dopravní modul pro 16 lidí. No a zase tady vidíte ten profil kolejnicového systému, na kterém se tyto moduly už teď v tom reálném čase pohybují. Další reálný obrázek je, který zvýrazňuje vysokorychlostní dráhu a tento vysokorychlostní modul už teď v této době prochází certifikací, různými testy a v dohledné době by měl být vlastně certifikován na tu 500 kilometrů za hodinu, že tento dopravní modul vlastně bude dosahovat tuto rychlost. A tady dole to sami uvidíte na tom dalším obrázku. Pak tady máme další dvoumístný modul, který může být použit v horských oblastech nebo v lyžařských oblastech, v rekreačních oblastech. Tak a je na speciální super lehké trati, který má, dá se říct, trubkovitý kolejnicový systém a uvnitř také jsou předpjaté ocelové struny a ty jsou potom zality do té ocelové kolejnice, tak jsou zality speciálním filtrem.
Tady pak máme další vlastně systém pro nakládání nějakého sypkého materiálu, jakéhokoliv sypkého materiálu, právě do těchto přepravních modulů. A tady vidíte vlastně nekonečný pás, na kterém se přepravuje třeba to uhlí. No a i tento systém je speciálně, řeknu, technologicky upravený a má životnost kolem asi 25 let. Oproti současným těmto dopravníkovým systémům, který plní zhruba něco mezi 2 až 4 lety vlastně svoji životnost. Tady je už zavěšený modul Unibus pro 48 cestujících. No a na dalším obrázku sami uvidíte, že vlastně tato pevná kolejnicová estakáda je právě pro ten provoz těchto našich modulů, jak pro vysokorychlostní dráhu, tak i pro meziměstskou a městskou dráhu pro to využití. Tohle to už je použitý fotomontáž. No a jak vám by se líbilo, kdyby ty současné kontejnery, které se převáží těmi nákladními vozy, kdyby zmizely z těch našich dopravních silnic a mohly být využity na těchto pevných estakádách a zároveň i vlastně je možno využít i na tu přepravu těch cestujících. Tak mně osobně by se to samozřejmě líbilo, protože tady dole by se samozřejmě uvolnila ohromná část vozidel na současných dopravních silnicích. Sami vidíte, že i tady tento nákladní systém může být právě použit i nebo může být vysunut na otevřené moře a ty přepravní materiály, ty komodity, které by se přepravovaly vlastně mezi pobřežím a nákladními loděmi, tak by mohly právě tímto systémem být přepravovány. No a teď tady máme to porovnání toho, že ty naše dopravní systémy jsou plně automatizovány, jsou energeticky soběstačné, protože na ten pohon je využité takzvané motorkolo, které využívá vlastně tu elektrickou energii pro pohyb těchto dopravních modulů. No a při určité spotřebě a určité vzdálenosti a i té rychlosti, tak je tady propočítána spotřeba, kdy ta elektrická energie je jako přepočítána na jakékoliv adekvátní palivo, ať už to je nafta nebo benzín. No tak si vemte, že 14 osob krát 0,12 je zhruba asi 2 litry. A vemte si, že ty 2 litry tedy jsou spotřebovány pro přepravu 14 osob při rychlosti 100 km za hodinu a při vzdálenosti na 100 km. Pak je tady ta vysokorychlostní dráha, kde hraje obrovskou velkou roli právě ten koeficient aerodynamického odporu, kde vlastně hlavní konstruktér se právě nechal inspirovat, řeknu, právě tím zvířecím světem. Jak se vám jeví třeba tento modul? Někdo to třeba začal nazývat delfín. A jak jsou vlastně tyto zvířata úžasně symetričtí? Jo, i ty ptáci vlastně mají ten svůj tvar a pohybují se vlastně v tom prostoru vzduchu nádherně a ladně. No a vlastně díky tomu jsou vlastně tyto moduly takto zkonstruovány, že mají ten nejmenší odpor toho vzduchu, který vlastně na nás působí.
No a tento vysokorychlostní modul vlastně při 6 cestujících, při této rychlosti a na 100 km vzdálenost spotřebuje zhruba asi 6 litrů jakéhokoliv paliva. Tady to je přepočteno právě z té spotřeby elektrické energie, protože my ještě jednou na tu elektrickou energii se pohybujeme. Tak je tady řeknu ta výpovědní hodnota toho, že i tento dopravní systém je v tomto odvětví je velmi levný právě na ty provozní náklady. Ale pak vám tam ukážu i ten výčet což je teď právě ukázání vlastně toho výčtu. No a to jsme byli na těch provozních nákladech. To znamená, že se pohybujeme opravdu na nízkých číslech. No a co se týče i investičních nákladů, tak jak jsem vám ukazoval, ty sloupy, které jsou použity, nebo i ten materiál, který je vlastně použit na tu výstavbu těch našich dopravních systémů, tak je viditelně levný, že tam není použito spousty kilogramů nebo tun toho betonového materiálu. Tak to je právě to jsou ty nízké investiční náklady. Vliv na životní prostředí. Jak jsem řekl, pohybujeme se na motorkolo a vlastně i ty naše stroje díky vlastně těm speciálním tratím tak vlastně využívají tu akuperaci. To znamená, že ty baterie, které jsou použity v těch dopravních modulech, tak vlastně ten systém je dokáže během té jízdy dobíjet. No a pak tady máme nehodovost. Ano, máme vyvinutý speciální bezpečnostní systém, který stoprocentně zabraňuje vykolejení dopravních modulů z toho dopravního systému. Co se týče spotřeby energie, jednoznačně jsem vám to potvrdil na tom předešlém, na té obrazovce. No a co se týče kapacitní přepravy, no tak to je právě z důvodu té rychlosti, že pokud ta doprava bude mnohem rychlejší v té přepravě těch cestujících, no tak kapacita se musí přeci jednoznačně zdvihnout. Zdůraznil bych tady a tady dělám to kolečko kolem webových stránek hlavního konstruktéra, který tady na těchto webových stránkách vlastně prezentuje a propaguje veškerou svoji technologii, kterou za délku svého vývoje a své činnosti vlastně tady má uložené na této webové stránce. Co se týče i nákladů na výstavbu 1 km traťového úseku, tak v té první lajně vidíte sami, že se dá se říct, pohybujeme pouze v tom jednociferném čísle. A teď vám tady jenom řeknu náklad na 1 km dálnice, který my tady, dá se říct, stavíme, tak je 75 milionů korun. A to je 1 km. A teď tyto dopravní systémy se vlastně staví na 100 let s garancí. A teď si vemte, že naše dálnice tady vlastně stojí, já nevím, 20-30 let a teď na ní se provádějí obrovské, ale obrovské opravy s obrovskými náklady. Další, co bych vám tady porovnal, tak vysokorychlostní železnice se pohybuje od 1 km v nákladech, tady to je v eurech, 30 milionů eur.
což řeknu je zhruba, a to je, řeknu, propočet, který by se měl, řeknu, porovnávat, jakoby, že začíná od nějaké částky. A v přepočtu v českých je to 350 milionů korun. To je částka od. A s roční údržbou počítanou zhruba 2 miliony korun každý rok, aby se vlastně utratilo na vysokorychlostních železnicích. Tak dává vám smysl teď v tuto chvíli, že tato doprava je i na výstavbu právě velmi, ale velmi levná? Je to otázka teď v tuto chvíli na vás. Zodpověděl jsem vám ty otázky, které vlastně jsou a procházejí těmi současnými problémy, s kterými se potýkáme, že tato doprava, kterou já jsem teď tady představil, tak má své pro. Je vlastně už v této době tou realitou, kde existují už reálné moduly. Byli první cestující, kteří se tou dopravou i svezli. No a kdo za tím vším stojí, kdo je vlastně tou duší celého toho projektu, tak je Anatolij Eduardovič Junický. On této dopravě dal celý život. V podstatě začal s vývojem od roku 1966, kdy vlastně on se svými vědomostmi, zkušenostmi nabil a zdokonalil vlastně tuto dopravu. A jeho, řeknu, hlavní myšlenkou bylo to, že propojil fyziku, gravitaci a aerodynamiku dohromady. A vlastně díky tomu vznikla tato novodobá revoluční doprava. Tady je první i test, který byl v roce 2001, kousek od Moskvy. Tady vidíte i stojícího inženýra, konstruktéra, pana Junického, přímo pod tou dopravou. Tak můžu jenom já sám za sebe říci, že zřejmě tedy věří tomu, že tato doprava je i bezpečná a má své opodstatnění v tom, že proti těm lidským bytostem, který se můžou pohybovat, anebo i automobily, kteří se můžou pohybovat pod touto dopravou, tak je to velmi bezpečné. Tady jsou slova hlavního konstruktéra, kdy on vlastně vytváří nové odvětví dopravy vlastně společně i s tou infrastrukturou, to znamená veškeré komplexy, které jsou s touto dopravou spojeny a nemají ani v nejmenším řeknu, ten menší potenciál v tom odvětví, pokud bychom ho srovnávali s letectvím, ze železnicí a automobily. Jak jsem se již zmínil, v roce 2016 jsme předvedli veřejnosti a představili dva funkční modely pro dvě osoby a pro 16 osob, a to byly na těch předcházejících slajdech. A v roce 2018, tak jak prohlásil hlavní konstruktér pan Junický, že v tomto roce představí vysokorychlostní dráhu, no tak se i stalo. Takže se objevila opět na veřejnosti další dopravní systém, který má teď v tuto chvíli tu šanci se vlastně dostat na ten veřejný trh. No a i co se týče vlastně těch certifikátů a licencí, které musí ty společnosti získávat právě pro tu důvěryhodnost.
A i to, že vlastně máme nějaké ISO 14001, což samozřejmě třeba mnozí vám neřekne, ale jsou to různé bezpečnostní věci, které samozřejmě musí ty velké, gigantické firmy splňovat, ať už to je v rámci managementu, ať už to je vlastně životního prostředí, ať už to je v rámci bezpečnostní práce, tak vlastně všechny tyto certifikáty novodobé firmy musí splňovat. A opět bych zde tady upozornil na webovou stránku generálního konstruktéra, kde se najdou veškeré informace o této technologii, kterou já vám tady představuji, a zároveň i tam najdete právě ty patenty, certifikáty, vynálezy od roku, opravdu od roku 1966, kdy pan Junický vlastně začal pracovat na těch svých určitých vynálezech a dostávali se vlastně na tu veřejnost a byli i uznávány. No a to, aby už pracovalo více než 1000 zaměstnanců, speciálních odborníků, inženýrů, designérů, právníků, svářečů, tak samozřejmě i oni musí už někde využívat právě ty pracovní prostory. A všechno toto vlastně je v tom vlastnictví celé té naší společnosti, kde my jsme vlastně těmi spoluvlastníky nebo spíš spolupodílníky této společnosti, která uvádí tuto dopravu na světový trh. Pak jsou zde i výrobně technologické prostory. Tady už vznikají první vlastně malosériové produkty na splnění vlastně těch prvních cílových projektů, protože ze slov generálního konstruktéra jsme tu informaci, že zároveň díky právě už hotové certifikaci, kterou máme, tak vlastně zároveň i probíhá projektování cílových adresných projektů nebo už předjednaných nějakých zakázek. Jo, tak to je už i to, že se vlastně děje souběžně nebo paralelně právě teď s tou certifikací současných vyrobených modulů. No a teď si představte, že na tomto zeleném parku stál pan Junický v roce 2015, kde nebylo vůbec nic. Je to bývalý tankodrom, kde jsme ho vlastně v Bělorusku získali 60 kilometrů od hlavního města Minsk. Je to i v městečku, dá se říct, historicky známého Marina Gorka, a kde on ze zelené louky postavil funkční demonstrační park se 6 traťovými systémy. A to už na začátku vlastně 2014 existovaly jenom 4 traťové systémy. A teď už jich je zde 6. Plus zároveň vlastně už 12 certifikovaných modulů, které se na těchto traťových systémech mohou pohybovat. A další systém je pro tu těžkou nákladní dopravu, který je tady v tomto zadním traktu z pohledu teď tady od vás, tak vlastně tady se teď vystavuje právě ten nákladní traťový systém. Teď bych velmi rád vyzdvihnul tu strategii, která nás vlastně potkala během startupové fáze a s kterou nepočítal vlastně ani generální konstruktér, že se nám vlastně objevil další svět pro nás, právě pro tu výstavbu toho našeho traťového systému, a to jsou Spojené arabské emiráty.
v té startupové fázi vůbec nebylo s tímto vlastně druhým projektem pro nás. Můžeme říci, že to byl druhý adresní projekt, který nás potkal, a z našeho hlediska musím říct, že to je velmi úspěšný krok k tomu, aby jsme se vlastně k tomu světu přiblížili. Tak toto je teď v tuto chvíli pojmenovaný, je to Skyway, je inovativní park v městě Šarža, je asi 40 kilometrů od města Dubaje. A tady právě vzniká čtyřtraťový systém, kde bude představena nákladní traťový systém. Hned vedle bude představen super lehký systém. To je ten systém, jak jsem se vám zmiňoval, že by mohl být využit vlastně v horských oblastech. A pak tady na tomto obrázku, zřejmě z vašeho pohledu to není úplně tak znatelné, ale tady ta budova a naproti ta budova již existují, jsou v provozu a mezi nima je natažen kolejnicový systém ve vzdálenosti 400 metrů. A mezi nima jsou dva podpěrné sloupy ve vzdálenosti 200 metrů, 200 metrů a ne, 100 metrů, 200 metrů a 100 metrů, aby to dávalo těch 400 metrů. Tak tento systém už je zprovozněný z minulého roku, z 10. měsíce, a vlastně probíhají na něm teď testovací jízdy a vlastně v tuto chvíli nejtěžším klimatickém prostředí se vlastně testují i ty jízdní vlastnosti a to, že v těch modulech vlastně bude ten klimatický systém udržovat tu teplotu něco kolem těch 22-24 stupňů Celsia. Pak je tady ekodům, který už je téměř před dokončením výstavby a vlastně bude plnit funkčnost toho showroomu, to znamená ukázkového domu a zároveň ukázky těch dopravních modulů, které budou na těchto dopravních systémech tady demonstrovány. Jinak tady vlastně v Emirátech bude vůbec poprvé postaven touto, řeknu, ekologickou technologií, bude postaven tento dům, kde nebude vůbec použita elektrická klimatizace právě k tomu, aby v tomto domě bylo to klima kolem těch 22 stupňů, tak tady budou použity pouze jenom přírodní zdroje, udržitelné zdroje, větrné turbíny, solární panely. Dá se říct, že i ta příroda zde bude právě použita k tomu, aby v tomto domě byla ta teplota přijatelná kolem těch 22 stupňů. Toto jsou už reálné obrázky z toho inovativního centra v Emirátech, kde právě probíhají tyto dopravní testy. No a v minulém roce byl schválený balíček rozvojových projektů a mezi sedmi těmito balíčky byl podepsán i projekt na 15 kilometrů s 21 stanicemi. To znamená, tak jak jsem říkal, že v době demonstrace, certifikování a získávání licencí bude probíhat i projektování a možná, že i ta výstavba dalších cílových projektů, které se budou paralelně vlastně vytvářet. Tak to i řekl generální konstruktér při svých výpovědích
na otázky investorů před dvěma měsíci. Tyto odpovědi jsou i oficiálně zpřístupněny veřejnosti na oficiálních zdrojích této technologické společnosti. No a takhle by asi mohla vypadat ta doprava v těch Spojených Emirátech, že se tedy bude pohybovat nad současnou dopravní infrastrukturou, bude zřejmě i postavena vedle současného dubajského metra. A tak, jak vlastně říkal generální konstruktér, že současné dubajské metro přepraví za hodinu zhruba asi 28 tisíc cestujících. Ale vláda Spojených Emirátů prohlásila, že potřebují víc přepravit. Zvýšit to v podstatě na jednonásobkově víc, to znamená něco kolem těch 50 tisíc cestujících za hodinu. A my máme tu možnost a šanci s tuto dopravu jim takhle předvést a i to, že dokážeme. Já bych tady shrnul ty výhody toho dopravního systému pod názvem Skyway. Je inovativní a revoluční, to jste sami z té prezentace poznali. Pohybuje se nad zemí, máme vysokou rychlost. Zmínil jsem se o rychlosti od vlastně 120-150 km za hodinu až do 500 km za hodinu. Je uvnitř tohoto systému vyvinutý takový bezpečnostní systém, který nedovoluje 100% vykolejit z těchto dopravních traťových systémů. Je účinný a ekonomický, nízkonákladový, je lehce integrovatelný do jakéhokoliv reliefu krajiny, ať už by to bylo krajina, koryto řeky, nebo bažina, nebo nad současnou železnicí nebo nad dálnicí. No a co se týče přátelských životnímu prostředí, no tak je to o tom, že v podstatě nepoužíváme ty fosilní paliva, že využíváme ty udržitelné zdroje. Trochu historie. To, že to projektování na tom papíře začalo v roku 1978 a přehouplo se do roku 2014, v ruských zemích začalo vlastně vznikat to lidové financování a podpora tohoto projektu. To znamená, rok 2014 začíná takzvané sdružování a sbírání malých investic do tohoto projektu. Rok 2015 už vzniká nějaká výstavba, to znamená, začínají se tvořit fyzické a hmatatelné stavby právě v tom současném ekotechnoparku, kde už je těch 6 traťových systémů. V roce 2016 už jsou zkonstruovány první moduly a v roce 2017, 18 a 19 vlastně už je demonstrace a zároveň certifikace těch dopravních modulů. Jak jsem se zmínil, máme 12 složitějších dopravních modulů, které byly už certifikovány. No a zároveň tady i v tomto období vlastně vznikají nějaké ty souběžné paralelní projekty nebo to projektování na cílové projekty. Tento projekt byl rozepsán na 15 etap. Já jsem vstupoval v 6. etapě, kde nic nebylo. Ani ten ekotechnopark nebyl a neexistoval. A teď jsme ve 14. etapě. To znamená, možná, že je už málo času na to, aby jsme mohli ještě s nějakými těmi našimi úsporami vstoupit do tohoto inovativního projektu a pomoci mu v
podstatě dojít do té 15. etapy. A i to je tady řeknuta velká prosba generálního konstruktéra, že ten inovativní park v Emirátech, s ním jsme nepočítali, ale všechno v něm je v podstatě, je vlastně, jak bych to nějak tak řekl, že vlastně to financování tohoto parku závisí právě na nás, právě na té široké veřejnosti. A on díky tomu vlastně i je tady ta prosba, to, aby jsme ten projekt vlastně sami, my investoři, dovedli do toho zdárného konce a podpořili jsme ještě tento emirátský projekt. A na to máme určité produkty. Na to máme investiční možnosti. Je jich zhruba přes 50 možností. To je ale na vysvětlení těm novým lidem, kteří vlastně oslovili někoho z vás nebo osloví někoho z vás a pomůžou mu vlastně vysvětlit, proč by měl tento projekt podpořit. Co je tou šancí a co je tou možností zároveň získat a co samozřejmě, co pro nás může tento projekt přinést a vyřešit nám v krátké, opravdu v krátké budoucnosti něco, co třeba v tuto chvíli řešíme a můžeme ji vyřešit za krátkou budoucnost. Jak jsem říkal, máme tady víc jak 50 investičních možností, s kterými se můžeme do projektu spojit a propojit. Nejmenší vlastně nejmenší tou možností je tím, že máme tady i tu šanci, tu možnost si vlastně vzít splátky, takzvané, my tomu říkáme takzvané spoření. Prostě vzít si na spoření určitou částku a získat vlastně podobu nebo získat po těch 10 měsících určité podílnictví na tomto projektu. Já jsem v těchto společnostech nejsem. Nejsem tam spoluvlastníkem ani nejsem spolupodílníkem. Ale teď je tady tento čas pro nás, pro všechny, kteří zjistí ten potenciál Skyway společnosti, která tady pro nás vlastně připravuje absolutně zcela nový obor dopravního odvětví a který vlastně splňuje ty čtyři obrovské věci, které v současnosti vlastně i řešíme. To znamená, řešíme ekologii, řešíme rychlost, řešíme bezpečnost a řešíme i ty náklady, které na veškeré ty dopravní systémy jsou. A samozřejmě i tyto společnosti vstupovaly na ten veřejný trh s nějakou vizí, s nějakou cenou. No a teď si vemte, že někdo zainvestoval třeba do této společnosti z 10 dolary. A tady, ano, po 16 letech těch 10 dolarů mu udělalo 100 dolarů. A samozřejmě jsou tady další příklady už těchto funkčních gigantických firm, které na tom trhu jsou. Ale my tady nebudeme čekat těch 10 let. Vemte si, že za 4 roky, co všechno bylo vybudováno, jenom za 4 roky, máme 12 dopravních modulů a 6 traťových systémů. Věřím, že i ta doba samozřejmě tady pro tyto gigantické společnosti samozřejmě byla v nějaké historické době.
těch technologií neexistovalo až tak moc, ale teď je, řeknu, velký průlom v těch technologiích, které vlastně nás potkávají. A nejsou to jenom tyto, ale je to třeba i v tom, že před v 90. že i v těch 90. letech jsme používali tyto telefonní přístroje. Jo, a vemte si v tom porovnání. Asi když to teď ukazuju mladým lidem, že s tímto přístrojem jsme telefonovali a že tady tento přístroj umí 12 pamětí, tak asi by si tento přístroj v dnešní době asi nepořizovali. Nehledě na to, že tento přístroj je v hodnotě asi 400 korun. Jo, kdy jsme ho vlastně my pořizovali v těch 90. letech, tak vidíte, že ty kroky od těchto technologií vlastně k těmto technologiím, které jsou, máme, a vlastně tady před váma je další inovativní technologie, ale je to s porovnání s těmito technologiemi, je to neporovnatelné. Tak je to, řeknu, na tom rozhodnutí, co z této technologie, co vás vlastně jako může oslovit, jaké vy tam budete mít to, proč bych měl do této společnosti vstoupit. Další investiční nabídka, která by měla teda běžet do konce roku 2020. Jenom v porovnání, teď když si vemete, že tady s klesajícím rizikem, kde stoupá cena podílů od roku 2015 až do roku 2019, tak teď si vemte, že někdo, já třeba byl v té šesté etapě, kde jsem si, řeknu, opravdu pořídil 1 000 000 podílů za 2000 dolarů, což je zhruba asi 50 tisíc korun, tak jste získali toto množství podílů a participujete na této společnosti. A teď, když s postupem času skočíme do 14. etapy, kde zrovna se nacházíme, tak si vemte, že ten stejný počet podílů, který je, už se pořídí zhruba asi za 700, plus minus asi za 700 tisíc korun. Je to, a ta doba vlastně tady v tomto čase, tak to už je v podstatě pro nás to zhodnocení. To, že se nám tady ty podíly na této společnosti se nám v podstatě procentuálně už zhodnotily. To je právě ta, jak bych to řekl, to je ta síla té startupové fáze, kdy my získáváme to podílnictví na té společnosti ještě, řeknu, pod tou nominální hodnotou, která je vlastně garantovaná společností při vstupu na ten veřejný trh v hodnotě 1 dolar. A my tady vlastně získáváme teď v tuto chvíli pod hodnotou 1 dolar. Další investiční nabídka, která zde je. No a v té představě, že tyto společnosti také vstupovaly s tím 1 dolar na ten veřejný trh. Máme tady Apple se současnou hodnotou 293 dolarů za jeden podíl. Máme tady Microsoft se současnou hodnotou 178. A teď si vemte, že vy stále teď v tuto chvíli získáváte tu hodnotu někde tady dole. To znamená, to je to proč třeba. Proč bych měl vstoupit do této společnosti? Protože získávám nominální hodnotu, která mi bude v čase
postupem stoupat nahoru a která bude zvyšovat tu svoji hodnotu. A všechny tyto společnosti, sami vidíte, jak ta křivka je, kdybyste ji tady udělali tu přímku, tak je to stále, ale stále stoupající hodnota. No a teď se vás třeba optám optám se na to, vadilo by vám, že společnost Boeing klesla v tomto období, které nás tady ovlivnilo, která klesla zhruba asi ze 300 dolarů za jeden podíl, vadilo by vám, že byste klesli ze 300 na 131? Když byste byli na tom začátku a kupovali to, získávali vlastně ten podíl v nominální hodnotě 1 dolaru, já osobně, mě by to nevadilo, protože tady jsem si nakoupil, tady jsem získal určitý počet podílů na této společnosti a tady někde jsem třeba už určitý podíl prodal. Něco jsem chtěl, něco jsem potřeboval. Pořídit si dům, pořídit si vůz, jet na hezkou, drahou dovolenou. A tady mě někde ta společnost dokázala vlastně vydělat na ty moje zážitky a prožitky. Ale já jsem získal tady tu nominální hodnotu. A všechny tyto obrázky, které já tady mám a ukazuju vám, tak mají 5letý cyklus. A je to, dá se říct, i v reálném čase. Je tady to ze 4.5. tyto výtažky udělané. A teď si vemte, že i tato firma, která teď v tuto chvíli je velmi prezentovaná a propagovaná na televizních stanicích a na počítačových zařízeních a na mobilních telefonech, tak je to společnost, která se zaobírá filmy a seriály. A teď si vemte, že tady ta hodnota je cirkulující 400 dolarů za jeden podíl. A teď si vemte, že tady je někde 1 dolar. A tady všechno to je zhodnocení. A vy tady někde, tady jste vlastně si mohli své podíly v tom reálném čase poskytnout někam dál na to, abyste si mohli vyřešit nějakou svoji otázku. Jsou zde dva velmi lukrativní balíčky, které mají v dnešní den, mají teď ještě časově omezený termín. Dneska běží 34. den do ukončení těchto lukrativních podílových balíčků. Je zde 60násobková sleva a na druhém balíčku je 100násobková sleva. Kde vy získáte při svém spoření na 12 měsíců při částce 2,5 tisíce korun plus minus podle volatilního kurzu, ale kde získáte za svých zhruba 33 tisíc korun, získáte 120 tisíc podílů. To znamená, můžete si rozložit vaše spoření na 2,5 tisíce měsíčně a získáte za 12 měsíců 100násobnou slevu. Nebo můžete dát celou částku, to znamená 1200 dolarů, v přepočtu je to zhruba asi 33 tisíc korun a získáte opět 120 tisíc podílů. Versus 100 násobek, to znamená, když tady vidíte 1200, 100 násobnou cenu, tak je to jenom krát 100 a vychází vám 120 tisíc podílů. V tuto chvíli je to ta nejlukrativnější teď v tuto chvíli nabídka pro nás, vlastně pro nové klienty
pro současné investory ještě si zvýšit podíl na akciové společnosti. A co ještě bych k tomuhle tomu dodal? Je to vlastně na bázi toho, že pan Junický nás o něco prosí. Prosí nás o podporu. A on nám dal možnost na těchto dvou balíčcích vlastně získat mnohem větší podíly, než jsou v té současné etapě, 14. etapě, vlastně v tom reálu. Je to jednonásobek vlastně toho, nebo jedenkrát víc toho, než je v těch základních investičních balíčcích. Je to obrovská šance si opravdu zvýšit ten podílový fond na této rychle rostoucí firmě, která už je před zdárným koncem a ukončením i té 15. etapy. Jak to funguje? Tady jsme my, tady je naše společnost, tady je výrobně technologická společnost, z které vlastně vychází vývoj, výroba, testování a propagace. To znamená, že za vaše úspory, za vaše investici získáváte podíl na technologii, podíl na vzrůstající společnosti, kde se vyrábí ta technologie a nad ní je samozřejmě určitý management, který řídí jak společnost, kde jsou uloženy podíly a kde je ta výrobně technologická společnost. Jednoduché, prosté. Za vaše investice dostáváte hmatatelný produkt. To znamená, můžete si prostě na něj šahnout. Můžete ho mít, můžete ho získat. To je to nejdůležitější na tom i uchopit, aby to bylo srozumitelné. Doteď investovalo do projektu více jak 480 tisíc investorů z více než 190 zemí světa. Nejsme jenom v jednom koutu světa dílu, ale jsme v celé zeměkouli, jsme na celé planetě. A samozřejmě existuje partnerský program, který je velmi jednoduchý, uchopitelný, vysvětlitelný a dá se i s tímto projektem opravdu velmi lehce pracovat mezi přáteli, mezi kamarády a dalšími lidmi. Teď si vemte, že Facebook a jeho startupová část, fáze, trvala od roku 2004 do 2012. Tady, pokud byste měli ten obzor, ten potenciál, že budete cítit a vědět, že ten Facebook vlastně bude mít obrovský zhodnocení, tak asi byste neváhali tady na tomto začátku vstoupit a podpořit ho nějakou částkou. A teď si vemte, že za dva roky z jednoho dolaru vystoupal za dva roky na 52 dolarů za jeden podíl. Za dva roky. V dnešní době má hodnotu 205. Mám takový dojem, že Facebook v dnešní době i v této době karantény měl vzestupnou křivku, tak mohu hádat, že tady ta cena bude o něco vyšší. Ale tady, v této fázi, byli ty vizionáři, byli ty podporovatelé a vlastně čekali, 8 let čekali na to, že se něco stane na tom trhu. A teď tady máme tu naši společnost. A teď před váma vlastně my, v tom jsme 4 roky. 4 roky a v podstatě jsme právě tady na tomto schodu, na tomto sloupci, tady už před ukončením. A je tady ještě
velká šance ta podpora tohoto projektu vlastně dalšími novými lidmi. V čem spočívá ta výhoda vložených investic? Dostáváte vlastně z těch podílů, tak máte zálohu na budoucí akcie. Může dojde zde i k výplatě dividend podle zisku společnosti na tom veřejném trhu. Může i dojít k internímu odkupu společnosti a nebo přijde nějaký impuls k tomu, že si bude někdo ty současné podíly, které jsme my získali, tak za nějakou zvýhodněnější cenu vlastně získat. Dědictví jednoznačně v podstatě přechází dál a dál na vaše sourozence. A prodej akcí, který může být na volném trhu. Co se týče dalších projektů, které pan Junický má, tak to jsou inteligentní aliniové města, takzvané smart cities. Už i někdy tady v České republice jsme slyšeli tyto jména jako inteligentní město nebo smart centrum, které udělali třeba prostřednictvím toho, že postavili lavičky, kde do toho zavedli proud na 220 a na dobíjení mobilních telefonů. Takže i to samozřejmě může být smart centrum, pojmuto. No a ale samozřejmě to nejdůležitější je tou dopravou vstoupit na ten veřejný trh. Tady jsem vám chci řeknu prezentovat to černé je vlastně celá dopravní železniční síť. A to vlastně vzniklo za více jak 100 let. Všechny tyto dopravní železniční sítě jsou tady takto rozmístěny. Až jsem se divil, že vlastně i ta Indie, fakt, že já jsem v Indii 3 měsíce byl a ty železnice jsem tam zažil a musím říct, že to teda bylo dost hustý, dost velký mazec v tom, jak se vlastně v Indii se přepravují cestující. A myslím si, že jste to asi viděli všichni, kde není volného okýnka a není volného místa na střeše, aby tam nestál dva indové nebo tři indové na jednom místě. Tak je to samozřejmě o tom, ta představa toho, jaký vlastně ta železnice tady měla ten obrovský potenciál při té výstavbě. No a teď si představte, že naše doprava, která je velmi rychlá, ekologická, velmi levná v tom čase na postavení a samozřejmě i bezpečná, tak by propojila Londýn nebo Anglii, by propojila s celou Evropou, Asií až přes Čínu do Japonska, by propojila touto trasou a vy byste ji mohli v podstatě projet za plus minus asi 7000 korun. To znamená, za 24 hodin budete z jednoho kraje světadílu, tak budete na druhém kraji světadílu. Ale v podstatě suchozemskou cestou rychle, bezpečně, levně a ekologicky. Vzniklo vám vaše proč byste měli do této společnosti nějak vstoupit, nějak ji podpořit? No a i tady je ta věta je nádherná. V podstatě se to může prolínat i s tím Facebookem. Když přichází úžasný produkt, který je schopen změnit jakékoliv odvětví nebo celé odvětví, tak je tady potom zaručená poptávka.
No a samozřejmě to, co my jsme do toho projektu, do toho produktu vložili, no tak tady bude znamenat ten potenciální růst. A musím říct, že já se opravdu řeknu, já se na to moc těším. Sám jsem v projektu 4 roky, sám jsem dostal tu, řeknu, zodpovědnost tady stát před vámi nebo sedět před vámi a říkat vám ty správné informace, které jsou, které plynou a které můžeme teď v tuto chvíli říkat. Ale věřte, že za všemi těmito informacemi, který já jsem vám teď tady dal, tak stojí mnoho, mnoho nepopsaného, ale je to jenom z důvodu toho, z důvodu ochrany tohoto projektu, než vstoupí na ten veřejný trh. A i to je důležité pochopit, že jsme v 21. století, máme tady spoustu technologií, které nás sledují, které nás poslouchají a je to o tom, jak teď řeknu v tuto chvíli, uděláte to nějaké rozhodnutí. Určitě existuje spousty materiálů, spousty hlavních zdrojů, na které se můžete podívat, ale hlavně je to o tom dívat se na ty správné informace, tak, aby vás ovlivnili na to správné rozhodnutí, které byste měli v současné době udělat. A tímto já bych se s vámi chtěl rozloučit, poděkovat vám za vaši přízeň, poděkovat vám za to, že jste tady se mnou tedy strávili opět hodinu a půl. Já zas mohu, samozřejmě není to nějaká omluva, ale těch informací v tomto projektu je opravdu mnoho. Každá informace, věřím, že je důležitá a je i důležitá k tomu rozhodnutí. Ale to všechno, kdybych tady i měl vysvětlovat, kde a jaký investiční balíček, kolik stojí, jakou má výhodu, tak to už je samozřejmě na těch lidech, kteří vás do tohoto projektu pozvali. Tak ještě jednou přeju vám příjemný a krásný večer. Děkuji vám za přízeň a příští středu mám další vysílání. Opět v tento čas ve 20:00. Už to bude červen a už se těším i na veřejné přednášky, které máme teď v tuto době už sjednané jak v Praze, tak i v Přerově. Tak máme už 2 cesty, kam pojedeme za lidmi a živě jim můžeme přednést o tomto projektu ten velký potenciál a co v něm vlastně mohou získat. Takže já vám přeju příjemný, krásný večer, loučím se s vámi, ahoj. A tak, jak se loučí každý, všichni, kteří v tom projektu jsme, stroj Skyway spasí planetu, anebo buduj Skyway, zachraň planetu. Jsou to takové 2 krásné citáty, ale mají své opodstatnění. Opravdu mají své opodstatnění. Takže jo, mějte se krásně, ahoj. Vypínám vysílání a